Jak získávat přátele a působit na lidi? Dale Carnegie. Část první. Základní techniky zacházení s lidmi. Kapitola první. Nekritizujte, neodsuzujte, nestěžujte si. Lidé se za nic nekritizují, nehledě na to, jak špatné to může být. Pamatujte, že lidé jsou tvorové s emocemi a jsou motivováni svým egem a hrdostí. Kritizování lidí je téměř vždycky staví do defenzívy a nachází pak cesty k racionalizaci svých činů. Dokonce i rodinní příslušníci kriminálníků často dojdou dopře, kdy za zločin obvinují systém místo osoby, která ho spáchala. Kritika raní lidskou hrdost a smysl pro důležitost. Pamatujte, že lidé v sobě mohou nést zášť z kritiky klidně i celý život. Známý testovací pilot Bob Hoover letěl zpět z letecké přehlídky v San Diego, když mu z ničeho nic přestaly fungovat oba dva motory. Díky jeho skvělému výkonu s letadlem přistál a zachránil všechny na palubě. Bohužel letadlo bylo vážně poničeno. Důvodem výpadku obou motorů byl mechanik, který do starého vrtulového letadla z druhé světové války dal palivo pro tryskové motory. Na letišti se s ním Hoover setkal. Mladý mechanik byl v slzách, věděl, jak naštvaný Hoover musel být ze ztráty svého drahého letadla a z vystavení jeho a tří osob na palubě obrovskému nebezpečí. Řval na něj tedy Hoover? Nadával mu? Skritizoval ho? Vůbec. Ve skutečnosti, aby ukázal, že věří, že se mechanik poučil, chtěl, aby se druhý den o jeho letadlo postaral ten samý mechanik. Důvodem Hooverovy benevolence bylo možná to, že věděl to, co psycholog B.F. Skinner objevil již před dávnou dobou. Zvířata odměněna za dobré chování se budou učit efektivněji než ty, co byla za špatné chování trestána. To samé platí pro lidi. Tím, že je budeme kritizovat, je nedonutí změnit jejich chování, protože nejsou primárně řízeni důvody, ale emocemi. Každý slabý člověk dokáže kritizovat nebo si stěžovat. Chce to opravdový charakter, abyste byli schopni pochopit a odpustit. Kapitola druhá. Udávejte čestná a upřímná uznání. Jedním z nejsilnějších tahounů lidského chování je touha po uznání ostatních. Všichni jsme rádi, když nám někdo složí kompliment a rádi slýcháme, že odvádíme dobrou práci. Někteří lidé dokonce tvrdí, že veškerá civilizace nakonec závisí na lidské touze být důležitými. Naše touha po chvále nás žene zdolávat ty nejvyšší hory, psát romány a zakládat společnosti, které vydělávají miliony dolarů. Nemusíte někomu dávat líbivý název, abyste mu ukázali vaši vděčnost. Stačí jednoduše říkat fráze jako děkuji a omlouvám se a dávat najevo upřímnou poctu. Nedávejte lidem falešné lichotky, nebo to brzy prokouknou. Místo toho chvíli přestaňte myslet sami na sebe a soustřeďte se na silné stránky osoby před vámi. Také zajistěte, aby se daná osoba cítila důležitě. Abyste se dostali do toho správného nastavení mysli, zkuste myslet jako Ralph Waldo Emerson, který řekl, že každý, koho kdy potkal, mu byl v určitém směru nadřízeným. Takže vždy bylo něco, co se od daného člověka učit nebo si na něm vážit. Nebo si vzpomeňte na zlaté pravidlo. Chovejte se k ostatním tak, jak byste chtěli, aby se oni chovali k vám. Takže příště, až někde uvidíte nějakého unaveného, znuděného, nedoceněného zaměstnance, zkuste mu zlepšit den nějakým uznáním. Zanechávejte malé střípky uznání v průběhu celého dne a budete překvapeni, jak pozitivně lidé reagují, když je naplněna jejich touha po uznání. Brzy se stanete někým, koho mají ostatní rádi a s kým ostatní rádi spolupracují. A hlavně budete mít pozitivní dopad na životy těch kolem vás. Kapitola třetí. Zajímejte se o zájmy ostatních osob. Řekněme, že máte rádi cheesecake. Když jdete rybařit, nedáváte na háček cheesecake. Dáváte tam něco, co ryby chtějí, co jsou červy. Proč se k lidem chováte jinak? Samozřejmě, že vás zajímá to, co chcete vy a nic jiného. Ostatní jsou přesně jako vy. Všichni chceme to, co chceme. Jediným způsobem, jak ovlivnit ostatní, je mluvit o tom, co chtějí oni a ukázat jim, jak toho dosáhnout. Každý na světě ví, co chce a zajímá ho jen to, co dostane. Přistupujte k nim následovně. Než začnete mluvit, zastavte se a zeptejte se, co z toho může mít ta další osoba. Dokonce zkuste nemluvit o tom, co chcete vy. Ukažte ostatním, že jim chcete pomoct. Svět je plný lidí, kteří se hledají. Takže člověk, který nesobecky slouží ostatním, má obrovskou výhodu. Andrew Carnegie měl švagrovou,
jejíž děti nikdy neodpovídaly na dopisy. Sadil se s někým, že od nich dostane odpověď, aniž by oni žádal. Napsal dopisy a na konci zmínil, že posílá $5, které tam ale nedal. Samozřejmě, že odpověděli, děkovali mu a ptali se, kde jsou ty peníze. Část druhá. 6 způsobů, jak docílit toho, aby vás lidé měli rádi. Kapitola první. Opravdu se zajímejte o ostatní. Kdo je obecně oblíbený za svou přátelskost a vlídnost? Pes. Pokaždé vás rádi vidí a vypadají, jako byste pro ně byli to nejdůležitější na světě. Ukázat někomu váš zájem v lidech vyvolává pocit důležitosti. Všichni máme rádi lidi, kteří nás obdivují. Lidé nezajímáte vy nebo já. Zajímají je oni sami, každý den, po celou dobu života. Když koukáte na skupinovou fotku, na čí obličej se podíváte jako první? Pamatujte si, že si uděláte přátele mnohem snadněji tím, že se o ně budete zajímat, než tím, že se budete snažit, aby se oni zajímali o vás. Ptejte se lidí na to, co je zajímá, co jsou jejich cíle. Pamatujte si problémy, kterými lidé prochází. A když najdete řešení, tak ho s nimi sdílejte. Sejděte z vaší cesty a mluvte s lidmi, kteří jsou zdánlivě pod vaší úrovní. Zaměstnanci, kteří vám nic nehlásí, obsluha a tak dále. Lidem nad vaší úrovní ukažte váš opravdový zájem o jejich práci, jejich rady a jejich osobu. Cítí se důležitě, když mohou předat tajemství jejich úspěchu. Kapitola druhá. Usmívejte se. Úsměv říká, líbíš se mi, děláš mě šťastným. Jsem rád, že tě vidím. Je to zpráva dobré vůle. Jednou za čas se newyorský makléř jménem William B. Steinhardt rozhodl, že zkusí něco nového podle autorovy rady. Dříve notorický bručoun, který se smál jen zřídka, se rozhodl smát se více. A tak jeho experiment začal. Započal den tím, že s úsměvem pozdravil jeho ženu, pak se usmál na vrátného jeho budovy, poté pokladní v metru, obchodníky a nakonec jeho kolegy v práci. A výsledek? Lidé se začali usmívat také. Doma Steinhardt řekl, že za první 2 měsíce experimentu zažil více radosti než za celý minulý rok. Navíc zjistil, že v práci se reklamace a stížnosti vyřizovaly snáze a získal vyšší příjem než dříve. Zkrátka byl to bohatší a šťastnější muž. Jak příběh ukazuje, úsměv může ujít dlouhou cestu. Pokud se někdo, koho jsme právě poznali, usměje, máme sklon ho mít automaticky rádi. Například úsměv dítěte nás ihned zahřeje u srdce. Stejně tak jako například vidět psa vrtět ocasem na znamení štěstí, když přijdeme domů. Takže pokud chcete, abyste se okamžitě stali oblíbenými, ukažte jim, že jste rádi, že je vidíte, tím, že se usmějete. Když vidí, jak jste rádi, že je vidíte, nemohou si pomoci a budou šťastní, že vás vidí. Kapitola třetí. Pamatujte, že jméno je pro člověka tím nejzvučnějším a nejdůležitějším zvukem v každém jazyce. Jméno je identita dané osoby, dělá je tím unikátní mezi ostatními. Zapamatování si jména a oslovování osoby jejím jménem je dodává pocit důležitosti. Jméno je jedním z nejdůležitějších slov v celém slovníku člověka. Vlastní jméno je pro člověka mnohem důležitější než jakákoliv jiná jména dohromady. Vyslovení jména je duchaplný a vítaný kompliment. Jeho zapomenutí či zkomolení je velká chyba, která o vás říká, že jste se o danou osobu patřičně nezajímal. Lidé platí obrovské částky peněz, aby byla jejich jména pamatována i po jejich smrti, pojmenování budov, pojmenování parků na jejich počest a tak dále. Businessman, který si nedokáže zapamatovat jména jeho důležitých klientů, o sobě jednoduše vypovídá, že ho nezajímá velká část jeho podnikání. Carnegie se chtěl spojit s automobilkou Pullman. Když Carnegie zmínil, že by se firma stále jmenovala Pullman, začaly být mnohem dychtivější. Pokud máte potíže se zapamatováním si jmén, tak se ujistěte, že ho postřehnete v první moment, kdy padne v konverzaci a požádejte o případné zopakování či dokonce vyhláskování. A poté ho několikrát zopakujte dané osobě v průběhu konverzace. Až budete sami, vytvořte si k jménu nějakou konekci, která vám pomůže si ho lépe zapamatovat. Kapitola čtvrtá. Buďte dobrým posluchačem. Povzbuďte ostatní, ať mluví sami o sobě. Život dané osoby je pro ně ten nejdůležitější život na světě. Vlastní bolest hlavy je pro ně důležitější, než mor, který zabíjí miliony lidí. Tím, že někomu umožníte mluvit sám o sobě, učiní osobu cítit se důležitě a polichoceně. Každý si prošel nějakými těžkými časy,
a pokud je překonali, tak o nich rádi mluví. Zeptejte se na to. Nejlépe to zkombinujte s další radou, kterou je udělovat upřímné uznání a chválu. Řekněte jim, jak fascinující jejich příběhy jsou, jak si přejete mít jejich znalosti či zkušenosti. Během konverzace je většina lidí zaujatá tím, co chtějí říct jako další, že sotva poslouchají ostatní. Opravdové poslouchání znamená vytvořit vědomou snahu věnovat danému člověku vaši veškerou pozornost. A výhody takového přístupu jsou značné. Jednou se autor účastnil večírku v New Yorku, kde poznal botanika. Tím, že nikdy žádného nepotkal, mu autor naslouchal celé hodiny, svázaný popisy exotických rostlin a experimentů. Později se botanik zmínil hostiteli o autorovi jako o zajímavém vypravěči. Ale autor skoro nic neřekl. Byl pouze dobrým zaujatým posluchačem. Kapitola 5. Mluvte o zájmu druhé osoby. Teď použiji analogii z dřívějška, proč krmit rybu cheesecakem. Nastražte na ní návnadu, jakou chce. Lidé většinou mluví s mnohem větším nadšením o tématech, která zajímají je, než o těch, která zajímají vás. Než se s někým potkáte, zjistěte si jejich zájmy, ať máte určitou výbavu do boje. Poznejte jejich velké cíle a poté mluvte o tom, jak jim pomůžete se k ním dostat blíž. Hlavně pokud mluvíte s někým, kdo má více znalostí a zkušeností než vy. A pokud si nejste jisti zájmy dané osoby, zapamatujte si, že je jedno téma, o které se zajímá každý. Oni samotní. Jak řekl Benjamin Disraeli, mluvte s lidmi o nich samotných a budou poslouchat celé hodiny. Kapitola 6. Nechte danou osobu cítit se důležitě a udělejte to upřímně. Skoro všichni lidé, které potkáte, se nad vámi nějakým způsobem cítí nadřazeni. Nechte je nějak nenápadně uvědomit si, že si uvědomujete jejich důležitost. Naopak se vyvarujte věcem, které snižují druhou osobu a mohli by se pak cítit méně ceně. Chvalte je, bez toho, aniž byste od nich cokoliv chtěli. Vyzařujte štěstí a zlepšete jejich den. Tento princip je jakousi rekapitulací předchozích principů, takže nad ním nebudu trávit tolik času. Část 3. 12 způsobů, jak ovlivnit ostatní, aby mysleli jako vy. Chvála je správná a dobrá, ale co děláte, když s vámi někdo nesouhlasí? To je dalším tématem knihy Jak získávat přátele a působit na lidi. Ve zkratce, dejte stranou váš instinkt bojovat ohněm. Lidé nemají rádi, když jim někdo dokazuje, že neměli pravdu. Neradi uznávají, že by měli změnit názor a vůbec nezáleží, jak moc pravdu jste měli. Touží po důležitosti a tím, že je budete opravovat, je urazíte. Myslíte si, že je důležité být za toho nejchytřejšího v místnosti, ale budete za to nesnášeni. Kapitola 1. Jedinou cestou, jak dostat to nejlepší ze sporu je, se mu vyhnout. Hádání se postrádá jakýkoliv smysl. Pokud prohrajete, tak prohrajete celý spor. Pokud vyhrajete, tak vás druhá osoba bude nesnášet za to, že jste ranili její hrdost, takže byste nad ní vlastně nevyhráli. V 9 z 10 případů se pohádce druhá osoba stejně jen silněji utvrdí ve svém postoji. Takže jedinou cestou je se vyvarovat takovýmto sporům již od začátku. Když hádka začne, ujistěte se, že nepodlehnete své první reakci, která vás napadne, protože je to obvykle instinktivní obrana. A ať už děláte cokoliv, kontrolujte svůj temperament. Poslouchejte svého oponenta bez jakéhokoliv odporu či protestu a slibte, že budete přemýšlet o jeho myšlenkách. Zkuste najít okruhy, ve kterých se shodnete. To pomůže snížit obranu vašeho oponenta. Kapitola 2. Začněte přátelsky. Nepřátelský postoj jen vyzývá k vzájemnému nepřátelství. Lidé nechtějí měnit jejich názory. Nemohou být nuceni, aby s vámi souhlasili, ale mohou k tomu být vedeni. Zamyslete se nad tím, jak k sobě přivoláte zvíře. Honíte se za ním? Nebo nabízíte jídlo? Kapka medu pochytá víc much než galon žluči. Někdo měl přísného domácího, který mu zvýšil nájem. Místo toho, aby si stěžoval a říkal, jak je to nefér, mluvil o tom, jak moc si váží toho domu a toho, jak se domácí o budovu stará a jak rád by zůstal další rok, ale bohužel si to nemůže dovolit. Kapitola 3. Ukažte respekt vůči názorům ostatních lidí. Nikdy neříkejte, nemáte pravdu. Když jsou lidé nařčeni za to, že nemají pravdu, začnou svůj názor tvrdě bránit. Ztratí pohled na hlavní myšlenku
a doufají, že najdou nějakou výjimku, ve které mají pravdu. Nedbale vytváříme domněnky, ale poté si vyvineme iracionální vášeň k tomu je bránit, když je někdo ohrozí. Zvažte příběh o tom, jak autor pověřil interiérového dekoratéra, aby vyrobil závěsy do jeho domu. Později byl naprosto šokován účtem a když se zmínil o ceně své kamarádce, odpověděla, že dekoratéra jistě přeplatil. Uražený autor začal své činy obhajovat. Vysvětloval, že je to jistě vysokou kvalitou. Ale když k němu kamarádka přišla domů a začala mu závěsy vychvalovat, uznal, že je asi přeplatil a že toho nákupu lituje. Pozitivní přístup ho odzbrojil a mohl svobodně uznat chybu. Vidíte, kdykoliv někomu řeknete, že nemá pravdu, jednoduše říkáte, jsem chytřejší než ty. To je přímý útok na jejich sebevědomí a budou se vám chtít pomstít, protože jste nerespektovali jejich názory. Kapitola 4. Pokud se mýlíte, přiznejte to rychle a důrazně. Jednou byl autor na procházce v lese se svým psem Rexem. Rex rád pobíhal volně, takže neměl žádný náhubek či vodítko. Na neštěstí narazili na policistu, který mu přísně vysvětlil, že to je nelegální, ale že ho projednou nechá odejít jen s varováním. Autor se tím řídil, ale Rexovi se náhubek nelíbil, takže se velice brzy navrátili ke starému způsobu. A znovu narazili na stejného policistu. Ještě než policista stačil něco říct, začal se autor omlouvat a přiznal, jak moc nepřijatelné jeho chování je. Normálně by byl nejspíše policista velice naštvaný a udělil by mu pokutu. Ale díky tomuto předcházejícímu uznání se policista začal chovat úplně naopak. Říkal, že malý pes přece nikomu neubližoval, přijal Carnegieho omluvu a nechal je jít. Přiznání vaší chyby pomáhá, protože druhá osoba se většinou cítí důležitě díky tomu, že vás za vaši chybu může zkritizovat. Ale ve chvíli, kdy přiznáte svou chybu, se situace úplně změní. Teď, aby se cítili důležitě, vás nemohou napadnout, ale spíše ukázat šlechetnost tím, že vám odpustí. To je přesně to, co v předchozím příkladu učinilo policistu tak mírným. Takže až si příště uvědomíte, že jste udělali něco špatně, důrazně to přiznejte. Přinese to lepší výsledky a zjistíte, že je to mnohem lepší, než se bránit, když vás někdo nařkne z vaší chyby. Kapitola 5. Nechte druhou osobu hodně mluvit. Někdo, kdo s vámi nesouhlasí, vám nebude věnovat pozornost během toho, co bude volat po svém vlastním vyjádření. Takže je povzbuďte, aby vyjadřovali své myšlenky úplně. Jsem si jistá, že jste byli svědky argumentů, kdy ani jeden ze zúčastněných neposlouchal toho druhého, protože se cítili, jako by jejich argumenty nebyly uznávány druhou stranou. Takže vždy odolejte nutkání druhou osobu přerušit. Vyplatí se to. Představte si prázdnou lahev, která se plní podle toho, jak druhá osoba mluví. Když naplní celou lahev, stane se vnímavější a otevřenější novým myšlenkám. Dokud se lahev nenaplní, cítí se nevyslechnuta. Pokaždé, když druhou osobu přerušíte, vyprázdníte lahev a musí začít odznovu. Kapitola 6. Snažte se upřímně vidět věci z pohledu druhé osoby. Pokud byste se narodili ve stejném těle jako váš partner, měli ty stejné zkušenosti, viděli svět těma stejnýma očima, definitivně byste došli k těm samým závěrům. Zvažte nápady a pocity druhé osoby stejně tak, jako vaše vlastní. Představte si, že se koukáte na svět z těla jiné osoby. Převzetí tohoto postoje je vlastně produktivní. Pomůže vám to objevit zájmy vašeho partnera a artikulovat váš argument tak, aby se zalíbil jeho zájmům. Například, představte si, že jste personalista. Myslíte, že si užívá ten proces vyspovídávání desítek lidí? Doufá, že další, kdo projde dveřmi, bude ten správný. Také chce tento proces ukončit. Změňte tedy vaši perspektivu. Místo toho, abyste viděli pohovor jako místo, kde se bude řešit váš problém, pohlížejte na něj jako na místo, kde vyřešíte problém druhé strany. Pokud se zaměříte na jejich problém a vysvětlíte jim, jak ho vyřešíte, tak váš problém bude vyřešen také. Kapitola 7. Buďte chápaví vůči nápadům a přání ostatních. Každý naštvaný člověk se ve svém hněvu cítí zcela ospravedlněn, bez ohledu na to, čemu věříte. Myslíte si, že když jste naštvaní, takže si říkáte, vím, že se chovám absurdně a moje naštvání nedává smysl, ale stejně budu naštvaný. Lidé jsou lační po sympatii. Chtějí, abychom chápali vše, co cítí. Pokud dokážeme s ostatními sympatizovat,
budou si nás vážit a často se budou dívat na věci ze stejného pohledu jako my. Kapitola 8. Začněte otázkami, na které váš protějšek odpoví ano. Pokaždé, když někdo řekne ne, uzavírá se do defenzívy a stává se předpojatým. Takže nezačínejte mluvit o tématech, ve kterých se vaše názory mohou lišit. Začněte těmi, na kterých se shodnete. Donuťte druhou osobu říkat ano. Místo toho, abyste protějšek tlačili do vašeho závěru, veďte ho k vašemu závěru díky sérii logických otázek. Může to znít jako past, pokud to protějšek odhalí. Proto je dobré to dělat originálně, trpělivým tónem, nežli tónem, ze kterého jde poznat, že znáte odpovědi. Pokládejte náročné otázky s nejasnými odpověďmi, ať to nevypadá, že se snažíte svého oponenta dostat do rohu. Tato technika je hojně využívaná prodejci. Například představte si, že vám chci prodat mé shrnutí knihy a řeknu: vy jste asi člověk, který rád čte, že? Vy řeknete ano. Poté budu pokračovat a řeknu: šetříte rád peníze? Šetříte rád čas? Nejspíše byste znovu řekli ano. Jakmile bych dostala tato ano, řekla bych: kupte si mé shrnutí knih. Je to přesně to, co potřebujete. Ušetří vám to čas, peníze a přečtete knihu mnohem rychleji. Jak byste se v tomto bodě cítili? Jsem si jistá, že byste se cítili tak, že jsem vás polapila do něčeho, co nechcete. I přesto, že by se vám můj produkt líbil, byli byste odrazeni mým přístupem a nejspíše byste odešli. Kapitola 9. Nechte si ostatní myslet, že ten nápad je jejich. Lidé mají radši svoje nápady než nápady ostatních. Když přijdou s vlastními nápady, budou se cítit chytří a důležití. Realizaci vlastních nápadů namísto nápadů někoho jiného jim dává pocit kontroly. Například, jednou jsem jednala s poněkud náročným člověkem, který nerad dělal kompromisy. Po chvíli jsem si všimla, že by bylo příliš náročné se s takovým člověkem domluvit. Tak jsem se rozhodla uplatnit tuto taktiku a řekla: víte o tomto tématu víc než já. Jste světový expert na toto téma. Proto chci znát váš názor. Jak dojdeme k nějaké dohodě? Oponent se na chvíli zastavil a začal mi dávat rady a možnosti. Jeho přístup se změnil z oponentského na mentorský. Potom, co jsem vyslechla všechny jeho možnosti, jsem si jednu vybrala a rozhodla se ji realizovat. Díky tomu, že mi tuto možnost dal on, mnohem více se angažoval a měl zájem o její úspěšnou realizaci. Kapitola 10. Apelujte na vznešený motiv. Člověk má většinou dva důvody, proč něco dělá. Jeden, který dobře zní, a ten pravdivý. Zapomeňte na ten pravdivý, apelujte na jejich nejvyšší morální principy. Například, pokud někdo porušuje dohodu, řekněte mu, že jste si o něm mysleli, že je čestný. Dejte mu poté nějaký čas na přemýšlení. Pokud přijdou s tím, že chtějí pokračovat, tak to bez váhání přijměte a uznejte, že jste se v něm asi zmýlili. Ale stále věříte, že je to muž svého slova a dohodu neporuší. Jako lidé nechceme ztratit vznešenost, se kterou se představujeme okolí. Kapitola 11. Zdramatizujte své nápady. Pozornost je vzácnější než kdy předtím. Najděte způsoby, jak ji zachytit, aniž byste se chovali neobvykle. Pouhé uvedení pravdy nestačí. Pravda musí být živá, zajímavá a dramatická. Najděte způsob, jak vizuálně reprezentovat sázky. Pokladní sledoval pomalu se pohybující frontu. Řekl vlastníkovi, že na každém zákazníkovi tratí haléře. Aby to znázornil, hodil je na zem. Představte si, jak efektivní by to bylo, kdyby to dělal pravidelně, aby ukázal ztrácení peněz. Steve Jobs představil iPod jako 1000 písniček ve vaší kapse. Nemluvil o tom, kolika gigabajtové úložiště má. Zde je několik taktik, jak můžete tento princip používat. Poskytněte vizuální analogii. Ukazujte věci jako velikost, rychlost a náklady. Přirovnávejte možnost k dolarům, například. Vaše firma prodělává jeden Mercedes-Benz denně tím, že nespravila tento problém. Já osobně mám tuto taktiku ráda a používala jsem ji hojně v minulosti. Například, když jsem dokončovala stáž, musela jsem odreprezentovat své výsledky. Celkem nás bylo 25 studentů a mezi nimi byla moje prezentace jedna z nejvíce zajímavých, a to díky tomu, že když jsem prezentovala, tak jsem nemluvila o nutných úkolech, které jsem dělala v Excelu. Jednoduše jsem začala tím, že moje stáž ušetřila firmě 30 000 korun. Jakmile jsem to řekla,
Tak každý z manažerů začal dávat pozor a kladli spoustu otázek. Popravdě jsem dělala ty stejné nudné věci jako ostatní. Možná bych řekla, že jsem jich dělala dokonce méně. Jediným rozdílem bylo, že jsem spočítala, kolik hodin jsem na nich strávila a poté je převedla do korun. Tím, že to byla neplacená stáž, jsem mohla jednoduše říct, že jsem jim tyto peníze ušetřila, protože pokud by to dělal nějaký zaměstnanec, museli by mu za to zaplatit. Kapitola 12. Vytvořte výzvu. Když motivace nefunguje, uspořádejte soutěž. To lidi rozpohybuje, protože nechtějí být druzí. Touha po mistrovství a vyniknutí je základní motor lidského chování. Například, pokud si člověk není sám sebou jistý, jemně se dotkněte jeho sil. Neviním tě za to, že se bojíš. Je to těžká práce. Chce to velkou, silnou osobu, která by zvládla tvoji práci. Část 4. Poslední část knihy je o změně lidí bez urážení či vzrušení. Kapitola 1. Začněte chválou a upřímným uznáním. Vždy je jednodušší poslouchat nepříjemné věci po tom, co jste slyšeli chválu za věci, které se vám povedly. Bez chvály to zní kompletně jako kritika. Když někoho chválíte, vyvarujte se tomu být formální. To je poněkud běžné v korporátním světě, kde slyšíte nějakou formální kritiku a poté velkou kritiku a na konci znovu malou pochvalu. Říká se tomu shit sandwich. Místo toho se vždy snažte dávat upřímnou a specifickou pochvalu za určité věci, nežli nějakou obecnou. To je ještě více efektivní, když za vámi někdo přijde a ví, že jste na ně naštvaní za jeho práci a on si musí vyslechnout vaše stížnosti. Pokud ho v této situaci upřímně pochválíte, bude to pro něj velkým překvapením a způsobí to, že bude více vnímat vaši zpětnou vazbu. Kapitola 2. Upozorňujte na chyby lidí nepřímo. Vyvarujte se přímému útoku. Lidé obvykle vědí, co udělali špatně. Když na to budete vztahovat pozornost, vytvoříte tím odpor. Zde jsou dvě taktiky. První, po vaší upřímné chvále nepokračujte slovem ale. Místo něj použijte spojku a. Možná jste slyšeli, že cokoliv následuje po ale se nepočítá. Zde jsou dva příklady k porovnání. Bylo úžasné, jak tvrdě si pracoval, ale mohl si se vyvarovat těchto neopatrných chyb. Oproti tomu, bylo úžasné, jak tvrdě si pracoval a pokud se příště zaměříš na vytvoření kontrolního seznamu, zlepšíš svou přesnost. Poslední přístup se vyvarovává negativním pocitům či pochybení. Druhou taktikou je udělat práci za člověka a pak mu ji ukázat. Například, John Wanamaker viděl zákazníka, kterého si nikdo nevšímal, protože se prodavači bavili v rohu. Obsloužil ho tedy sám a poté nákup předal prodavačům, aby ho zabalili. Kapitola 3. Mluvte nejdříve o svých chybách, než začnete kritizovat ostatní. Přiznáním své vlastní chyby ukazujete, že jste si vědomi obtížnosti úkolu a že chyby daného člověka jsou pochopitelné. Podporuje to danou osobu, aby se zlepšovala na vaši úroveň. Carnegie říká, že pokud chcete změnit myšlení druhých blíž k tomu svému, vždycky začínejte s kritikou sami u sebe, ne u ostatních. Nikdy neříkejte, děláš to špatně, nebo neměl bys to dělat. Akorát tím druhého dotlačíte do obraného módu a bude se jakkoliv snažit bránit a dokázat svoji pravdu. Místo toho mu prvně řekněte o svých chybách v minulosti a jak vám bylo, když jste byli v jeho šlépějích. Například, nabírala jsem studenty na stáž do firmy, pro kterou jsem pracovala před několika lety. Při pohovorech jsem si všimla, že se někteří studenti vůbec neumí vyjádřit kvůli stresu a napětí. Jsem si jistá, že tento pocit znáte. Jakmile vejdete do místnosti, kde se pohovor koná, vaše IQ je z ničeho nic o 20 bodů nižší a nemůžete zodpovědět ani jednoduché otázky. Toto stížilo mou práci, protože bylo těžké poznat, jestli student odpověď na otázku nezná, nebo jestli nedokáže zodpovědět otázku kvůli stresu. Situace se stává ještě náročnější, pokud je student introvert a stydí se. Takže jsem se vždy snažila, aby se cítili dobře. Říkala jsem jim tedy, že jde jen o přátelský rozhovor a že by se neměli stresovat. Nicméně to nikdy nepomohlo. Jednoho dne jsem začala pohovor svým trapným zážitkem, který se mi stal při pohovoru o práci, o kterou se usilovali právě oni. Řekla jsem jim, jak jsem nebyla schopná odpovědět na otázku, zda dokážu říct jednu sociální síť, která v té době byla hodně používaná. V té době to byl Facebook a já ho používala každý den, nicméně jsem nebyla schopna tuto jednoduchou otázku zodpovědět. Tázající několik vteřin čekal a poté tiše řekl,
Facebook. Dodnes nechápu, jak jsem na takto jednoduchou otázku nebyla schopna odpovědět. Tento příběh studenty rozesmál a cítili se díky tomu dobře. Viděli totiž, že jsem také byla na jejich místě a tím, že jsem s nimi sdílela svůj trapas, jsem je uvedla do klidu. Ukázalo to, že všichni jsme lidi a děláme chyby v tomto typu stresových situací. Kapitola 4. Pokládejte otázky místo rozdávání rozkazů. Má to nespočetné výhody. Za prvé, dovoluje to vašemu partnerovi dospět k vlastnímu závěru. Lidé mají své nápady raději. Za druhé, dává to člověku kontrolu a on se díky tomu pak cítí důležitě. Místo toho, aby následoval rozkazy někoho jiného, následuje své. Za třetí, stimuluje to kreativitu vašeho partnera. Možná z toho vzniknou nové, lepší nápady. Zde je několik otázek, které můžete použít. Myslíte, že to bude fungovat? Co si o tom myslíte? Můžeme popřemýšlet o jiných způsobech, jak to udělat? Kapitola 5. Nechte ostatní zachovat svou tvář. Lidé touží potom být důležití. Pokud toto rozboříte, bude mnohem těžší daného člověka později ovlivnit. Nechte je zanechat si svou hrdost. Kniha nedává přesné obecné postupy, jak to udělat, ale soustředí se na chránění hrdosti lidí a na tom, na čem jim záleží. Například, když zaměstnanec udělá chybu, omluví se a řekne, že bude mít novou zprávu připravenou do příští schůze. Místo toho, aby ho zkritizoval, mu manažer poděkoval za jeho práci, řekl, že to nebyla neobvyklá chyba na novém projektu, ukázal mu, že v něj má důvěru a věděl, že udělal to nejlepší, co mohl. Kapitola 6. Chvalte každou malou změnu. Chválení každé změny inspiruje ostatní k tomu v tom pokračovat. Znovu, berte na vědomí to, že lidé touží potom být důležití, stejně jako touží po jídle, a tím, že jim dáte kousek pochvaly, je uděláte nenasytnějšími. Já osobně věřím v sílu této taktiky, protože jsem sama viděla, že funguje. Změnila mě ze zamlklé, plaché osoby na vedoucí týmu, která řídila 25 lidí a prezentovala před stovkami lidí. Pokud budete tuto taktiku používat, rozdávejte prosím specifické pochvaly. Vyberte určitý bod, za který pochvalu udělíte. Dělá to vaši chválu upřímnější. Kapitola 7. Dejte člověku dobrou pověst, pro kterou bude žít. Pokud chcete na někom něco zlepšit, chovejte se tak, jako by daná vlastnost již byla jednou z jeho nejlepších. Například řekněme, že se bavíte s přáteli a jeden z nich řekne, že vás zná jako člověka, který dokáže dobře udržet tajemství a dá se mu věřit, ať se děje cokoliv. Ostatní přátelé s tím také souhlasí. Potom, co to slyšíte, se i přesto, že nejste někdo, kdo dokáže udržet tajemství, začnete tak chovat. Budete se snažit vaši pověst nestratit. Vždycky budete mluvit velice opatrně, abyste neprořekli něčí tajemství a ztratili váš titul. Kapitola 8. Ujistěte ostatní, že je jednoduché chybu napravit. Pokud někomu řeknete, že mu chybí talent a že v tom nikdy nebude dobrý, odstraníte jeho zájem a naději na zlepšení. Místo toho jim řekněte, že mají ten správný talent a základy, jen to potřebují procvičovat, aby se stali lepšími. Udělejte dané kroky lehkými. Například, učitel tance řekne nedobré tanečnici. Máš přirozený cit na rytmus. Přirozená tanečnice. Kapitola 9. Udělejte člověku radost z dělání věcí, které navrhujete. Tento princip je podobný jednomu z předchozích principů, který byl o tom vždy pamatovat na zájem druhé osoby. Já si osobně myslím, že mluvení jen o zájmech druhé osoby může vyvolat podezření. Například pokud se s vámi někdo bude bavit jen o vašich zájmech a ne o jejich, můžete si začít myslet, že ne vše se v této konverzaci odhaluje. Jedním ze způsobů, jak zabránit tomu, abyste nevypadali neupřímně, je uznat, proč chcete jednat předem a pak mluvit o výhodách, které baví vás oba.